Duvel com Chetco. A pakuj po mně ty. Já si hraví, prosím tě, nechoď s ní. Nebo prostě fotit. Cože? Fotit já jim toto. No tady se všichni mačka. Kde? Tady. Tady? Mhm. Obrátím. Prostě budeš na vodítku až tamhle i na zkouškách, do ty půlhoviny. No, to je trošku nestabilní, ten to tam musím hlídat právě. Moc tam máte. Chceš jenom mačkat to. Jo, super. No, to taky ale děláš dvě zástěny, chápeš? No. Jo? Jo? Takže prosím tě, půjdeš v klidu, takhle to, to samozřejmě, že na tom nikomu nepůjdeš, tak aby to bylo evidentní, že ti ten pes táhne jak na vše stranou zkoušku. Prostě vemeš ho takhle, ale budeš ho prostě držet v klidu. Jo. Tam se zastavíš, uděláš si normálně ten revír, se stupně níž a ti běží ten oblouk před tebou, jo? Ano, Koukala si na tu celou čepetku, jak jsem to dělala. Na ně. Honzík přišel, dal jí koučku, a aby to nebylo stereotypní, aby ten pes prostě furt nebyl takový uposlouchaný, jako jo, aby ti zase neutíkal, tak prostě jednou dostane kousek tady, nechá jí to. Pak dostane znova kousek třeba u tebe, figurant odejde zpátky do zástěny, tam znova bude to štěkej, ale už jí nebude volat, tam už dostane za obě kousek zástěny. Tam se vyloučí to totiž, aby si furt toho psa, kterou si mě chudáka nepočívala, furt reví, ještě kej reví, že víš co, už jako furt jí taháš, že tam teď úplně něco chce, ta čuba je pak psychicky přetížená a dělá z matky. Dobro, no, takže... Dobro, dobře, to je dobře, jo, to je dobře. Jo, teď ti poprvně řekneš, že jsi to zkusila jako naskoušet, řekneš jí k noze a klidně si zkoušní, třeba tady úplně jako třeba tady na ten zrbolek, nechoď daleko. Jo, Míra, to platí mě, pak. Stačí, když to toho psa učíš, nebudeš až tamhle u plotu, ale budeš třeba tady. Aby ten pes šel a prostě i s ním, jak se ti zařadí, tak pak si ji chytneš a v klidu si zase s ní zacupáš až dozem. Jo, ale tak, jak jsem si to dělala na naposled, tak jo. To ale neříkej mu, ale nemluv zbytečně, on řík to říct. Ano! Ano! Přijde, já ti kouště. Nechá to všechno, dostane kouště, řekni mu říkou, já ti veze do zástěny, reví. Bude štěká, nic ty budeš dělat, že tam nejse, dostane od Honzíka kouště a nechá jí ruka. Jo? Dobře. A pak budete dělat ten kouště, ale bude tam, ale... Dobře, reví, štěkej. Nechý další, ať to ti nevyběhne, jo, kdyby se to stalo, nestresuj se, nezvěj. Ano, super, to bylo dobře, to bylo super. Za odměnu, jak se taky proběhne ten pes, a pak si uděláš ty kůži, výborně, super, no, ale ty to je dobře, to je dobře, výborně, a jdeš takhle, a nebudeš nejen to je dobře. Budeš odcházet od figuranta. Teď je to! A nebo děláš takovýhle oblouček, ale ne, aby si šel směrem k figurantovi. To teď musí jít u nohy, musí pokrát na tebe si tě sledovat, a ne ty vole, když tamhle jde. On ti tady čumí, ty s ním dorychá, protože tímhle... To je ono! Takže ty jo!